Reklama. Mami, mě se chce čůrat. Já už mám hlad, už tam bude. Šetni se. Mami. To chce kuře. Teď on v příštím díle stejně. To chce kuře. Kámo, kde seš s tím jídlem? To chce kuře. Někdy to prostě chce kuře. Vyzkoušej novinky v McDonald's. Moment. Konečně. Jsem oslnivě stylová. Jsem Omoda 7. Vozy Omoda oslní i vás. Zvýhodnění až 150 000 korun jen do konce srpna. Omoda. U nás v Bile rozhodně nakoupíte výhodně. Tento týden paprika zeleninová za 29,90 a bechrovka a tonik kombo cena za 159,90. Bila. Užijte si Mioneto. Víc než jen prosecco. Nový Nissan X-Trail. Spolehlivý a nyní ještě výhodněji. Buongiorno, Brede. Připrav si své oblíbené ledové kapučíno. Teď jdi ven a dej si lahodný doušek. Vyberte si nový kávovar DeLonghi pro horké i ledové nápoje. Perfetto. Přinesla jsem opletky. To jsou dvě a úplně stejný. Jako my. My rozhodně nejsme úplně stejný. Pozvala jsem Adélu, Jakuba, Emu, Matyho, Elišku, Terku, Toma. Naštěstí v balení Minis je dost oplatek pro všechny. Novinka Minis, kávenky, kakaové řezy a vesna. Jedna určitě nestačí. Vše od zdejších regionálních dodavatelů si u nás zamilujete i vy. Například brambory žluté rané kilo za pouhých 12,90 a paprika bílá kilo jen za 34,90. Kaufland. Z lásky k regionům. Hele, další soláry. To je super věc. Jenže když jich bude moc, tak to může způsobit Výpadek? No, vidíte, teď mi to vypadlo. Chtělo by to vymyslet něco, jak tomu předcházet. To už je vymyšlený. S touhle věcičkou vaše baterie pomáhá udržovat síť v rovnováze. A ještě na tom vyděláte. Se službou E.ON Rovnováha pomáhá vaše baterie udržovat stabilní síť. A každý měsíc za to od nás dostanete 450 korun. Nechte to na nás. E.ON. Ledově namražený Jägermeister provází noci už celé generace. Ikona, která se nikdy nestratila v davu. Příběhy, které přetrvávají. Atmosféra, která spojuje. Noc patří nám. Jägermeister. V Benu tento měsíc nabízíme Ibalgin Rapid Caps rychle a účinně ulevuje od bolesti různého původu, Biopron Forte pro péči o střevní mikrobiotu za 299 korun, Vesvein pro podporu žil, díky které mohou zůstat vaše nohy vitální, a pro podporu trávení Pancreolan Forte nyní výhodně za 239 korun. Benu, rádi vám poradíme. Novinka Probio pro psy rozpustné tablety. Pouze v Benu. Wow. Je tady letní limitka. SUV Peugeot za skvělé ceny. Prostě wow. Někdy vás potrápí nepříjemná zácpa a tehdy užíváte kapky Regulax. A upřímně, Regulax je osvědčený lék. Dávku si přizpůsobíte, jak potřebujete a úleva od zácpy je citelná. Užíváte na noc, efekt pocítíte ráno. Účinek je jemný a komfortní. Regulax. Účinná pomoc při zácpě. Já jsem ďábel. Já jsem anděl, který se vzepřel svému otci, Bohu. Krucinál, tolik jsem se snažila zůstat vážná. Všemi oblíbený záporák. Ježiš, neřekl bych. No teda, jste tak vtipný. Kterého ale ani peklo nedokázalo připravit na vše. Co to o Luciferu? Lucifer. Každý všední den. AXN.
Umíte ji zajistit? Ještě ne. Bez důvěry Tak zůstanete tady. nejsou výsledky. Jestli jsem udělala dobře, že jsem tu práci vzala. Co si myslíte? Než nastane nečekaný vývoj. Teda, vy souhlasíte? Umí toho víc, než si myslíš. Profil zločinu. Každý všední den. Nevypadá agresivně. Pomůžeš jí? Ano, tak fajn. Když město usíná. Co má za problém? Na to musí přijít Amy. Ty jsi génius. A pravá láska se probouzí. Taj, ten kluk vypadá moc dobře. Vaše srdce opět rozkvete. Nemůžeš začít tam, kde naše mamka skončí. My to dokážeme. Ranch Heartland. Každý všední den. Schopnost, která je zároveň požehnáním a prokletím. Pamatuju si všechno. Fakta, vzorce, místa činu, výpovědi svědků, co viděla a slyšela, nezapomene. Jestli začne zaříkávat, mizí. Génius, kterého si budou navždy pamatovat. Není lehké si vás oblíbit. Ještě, že jste přišla sama. Nepřišla. Vzpomínky. Každý víkend. Co to máš? Prohlášení.